MEŠka Iskra Petržalka. Slavnostní nástupy máme za sebou, nám nezbývá než zahájit tenhle skvělý turnaj Bavka 27. První zápasy máme již také za sebou, přejdeme na další zápasy a já tohle považuji za zahájení tohohle skvělého turnaje. Připomínám jenom pravidla, co se týká palovovky, tak na palovovce budou jenom trenéři a hráči, je nás tady hodně, přes 100 dětí, tak poprosím vás o shovívavost rodičů a buďte prosím všichni, jak jsou... Jak je tribuna, takže na tribuna prosím a trenéři samozřejmě a hráči můžou být na palovovce. To je asi všechno, Bavka 27 považuji za zahájení. Jdeme na to!